Dlouho jsem tady nedala žádný cvičící video, takže dneska to tady je. Záda, ruce do hodiny hotový, takže se pojďme podívat na to, co jsem měla. Na začátek jsem si dala veslování, 4 série, 10 opakování a potom jsem měla tady tento cvik, nebo ostatní cviky, už jsem měla po 3 sériích 10 až 11 opakování a ten cvik, co jste teďka viděli, tak já ho ještě pořádně neumím, dlouho jsem ho nejela, takže se teďka ještě učím techniku. A tento cvik na zadní delty, musím ho doporučit, dělala jsem ho poprvé a jel se mi úplně perfektně. Jsem hlavně po dlouhé době našla cvik, u kterého pořádně procítím ty záda, takže mám další cvik do sbírky. No a potom jsem odjela bicák, tricák, super srdce po 4 sériích, nebo 3 jsem měla, teď nevím, a 10 až 11 opakování. No a protáhnout se, protože nechceme mít zatuhlý svaly. Hej, dost jsem to podceňovala a už to teda nepodceňuji, jak cvičím, ale za začátku jsem to podceňovala a není to dobrý. Nedělá to prostě dobře, dělá to neplechu a pak vás všechno extrémně nepříjemně bolí, takže se protahujte.